Hey, Pete. I'm working on a college application. Žil v pohodě, Chen? It says I gotta tell them about myself. More like sell yourself. It's the worst. You got any advice? Well, take me. Proč to dělá tenhle otravný zvuk? I'm 25 years old. I have a bachelor's degree in biophysics. And I'm in love with the greatest woman ever. Humble brag. Who is the best journalist in this city? Word. Go MJ. I try to live up to the example set by the other greatest woman ever, my Aunt May. Humble brag again. Damn. And a while back, I was bitten by a radioactive spider and got superpowers. I can't put that in my essay. Hey, I'm laying the track as I drive the train. I've used my powers to help the city and stop a lot of people who wanted to hurt it. Like my mentor, Dr. Otto Octavius. His lab got shut down by an old colleague, Norman Osborn. Otto retaliated by releasing a bioweapon. In the end, I managed to stop Otto. But not without great cost. To je absolutně ten obličej toho Petra. Vypadá prostě jak Mikýř od toho Remasteru. You're 17 years old and a student at Brooklyn Visions Academy. What else? I guess I help out with my mom's work in Harlem every now and then. She's Councilwoman Rio Morales. And there is a girl I like who's spectacular and inspiring. And I think she's one of the best artists in the city. And I also got bitten by a radioactive spider that gave me superpowers. I learned how to be a Spider-Man from the OG. But I learned how to be a hero from my dad. He was killed by Martin Lee in the City Hall bombing. The good I try to do every day is the good my dad planted in me. But it's been hard. Even with superpowers, sometimes we can't save the people we love. No matter how hard we try. A hero is someone who doesn't give up, though. And I don't plan to. Jsou barvy v klidu a zvuk, chat? Je to nastavený OK? Sure you can. You just have to... Yeah, why don't you just start another draft? Pojďme si to dát znovu. Tududu. Oh shit, to je Venom! Adrenaline Momentum. Kdy vyšel tenhle díl? Zítra. Ty vole, já mám problém. Mě z nějakého důvodu problikává obličej. Teda obličej, obrazovka. Před 2 lety. Já nic nevidím. Už? Hail to the king, baby. Titulky z dole jsou velký, větší nejsou. Be ready. Are you good? Promise me something. Anything. If this doesn't work. Hail to the king. Ty vole, mě to strašlivě problikává. Tohle to jsme, já si to pamatuju, že jsme řešili to HDMI 2. I don't have a lot of time left. I want a chance to say goodbye. Hail to the king. I'm not going to lose you. Proč se mi furt zobrazují mimochodem ty rýsa, když se mi vypnul? I will never let you go. Oj, oj, oj. To je krásná otcovská láska. Teď to vypadá dobře, ale nechci to zakřiknout. Myslím, že už jsem to vyřešil, ale nechci to zakřiknout. To je JES haircut. Je skoro jak Dinnyho. On fakt vypadá jak Mikýř, to je v píči. Good morning, class. We have a new teacher joining us today. Hail to the king, baby. Hi.
My name's Pete, Mr. Parker. And we are all very lucky today, because this is physics class, and physics is awesome. Ever wonder how some insects and birds, reptiles can just run right across a pond? Two words. Surface oy, oy, oy. Tension. Bathroom! Okay. Now, surface tension is all about cohesion. Hmm? Okay. Now, in equation form, surface tension, gamma, can be calculated as the force exerted parallel to the surface of a liquid. F divided by the length, L, of the line over which the force acts. Can anybody... I need your help. Mr. Morales, is it? Are you sure this isn't something you can handle yourself? I'm sure. Giggle. Class, read chapter 4 or 5 or whatever. Miles, I need this job. If the principal comes back and sees I'm gone, I'm gonna get fired. I know, but you gotta see this. Hail to the king, baby. Marco, why today? Oh, yeah. Let's fucking go, baby! New York, some spat. Principal Evans already hates me for being late this morning. Bro, I told you to be on time. The mountain wingsuit, apple tree with super eclay. Good, because I have my college application review with the school counselor. Ano, nikoho nezajímají tvoje vysokoškolské problémy. Protože já je tak cool intra, protože můžu. Dobrý opening u Sonic studentky, to je prakticky povinnost. Buď musí přijít Kratos na lov, nebo musí umřít Joel, prostě vždycky něco musí být. MJ a její nový obličej. Já jsem spadnul na podlahu hned v intru, to je super cringe. What's up with Marco? Marco Polo. According to witnesses, he was running down Broadway yelling nonsense. They say he seemed angry. To je hodně písku. Kde se brali tolik písku v New Yorku? Exploded. Man, hopefully we can calm him down. I've seen people lose control like this. Be careful. Good thing there are two Spider-Men now. Good luck. Thanks, MJ. Might need the new tech we've been cooking up too. Máme potřebovat novou technologii, co jsme vařili. Miles opět vařil. Oh. Big Smoke. Kde pak je Mr. Sandman a jak velký bude? Chlapci, já bych doporučoval, jenom prosím vás, já vás poprosím jednu věc. Je to nová videohra. Ono stačí ty hry sledovat. Fakt to stačí, jo, je to jako film, nemusím vám vysvětlit, co se stane, jo, a jak to funguje. Fakt stačí sledovat, opice vidí, opice chápe. Není nutný, abych vám všechno říkal předtím, ještě než se to stane. God damn! Polo! Jak ho mám jako... To je Sandman. We gotta help him before he hurts someone or himself. Maybe he's hungry. Úžasný, sebral jsem mu 5% HP, to je nepříjemný Souls boss. Open wide. Open wide, baby. Tak ho neumlátím, dej mi něco lepšího. Jaký je plán? Budu jenom skákat. Nemusím mu nos jak pira i jak swingám. Still angry after all these years, Marco? You should try yoga. Oh,
must be more of a Pilates guy. Tenhle humor mě vždycky trefí, určitě. Oh shit! Have awkward conversations in the teacher's lounge. Ty vole, vzhledem k tomu, jako má čepici, ho podle mě neměl zachraňovat, ten si ho nezasloužil, měl tady nechat. GG, Miles si přivez mi to. Mini Marcos? Huh? Cool, kloni. That dude's hair stick down, but not before he barked on my suit. Já si budu muset zvyknout na ten kombat, jak se dělá zpátky. OK, tohle je sprint, tohle je mlácení, tohle je pavučina, tohle je roll, tohle je kombo, tohle je hit. Já si musím rásit citlivější otáčení kamery, protože to nestíhám. Če, zatím bez hitu, zatím bez hitu. Kurva, restartuju celý run teď. Nemám teď čas! Oni na mě naskáčou jak agent Smith na Nia. Mám písek v autě. Yes! Damn! Útoky a obranu dobíjící schopnosti, například pavoučí salvu. Po plném dobití jde použít znovu. Let's fucking go. Miles bude mít tu elektřinu a Venom údery, nebo ty, jak on se to jmenovalo v té samostatné hře. Co je? Nestrkej sem tu držku, ne? Nádej si. To je ale solidní kombíčko. Me likey! Jenom chodíš za školu, neprodáváš heroin, Milesy, OK? Ona to určitě pochopí. A ten mega cool, že dokáže to, můžeš dělat jestli to skop. Tohle je arena swipe, to není cool. I know you're angry at me. This has nothing to do with you. Leave me alone. I want to help you. But it's gonna hurt first. Ciao ne. Ciao ne. Papa ne. To je tolik písku, že to beru jako náhradu za Dunu 2, že ji odsunuli na příští rok. Udělej palec nahoru! Škoda, mohl to být Terminator 2 moment. Pustně, jinak tě zabiju, hele. Větší výhruška by byla pustně, nebo se zabiju. Mám pásek a nebojím se pověsit. To by šlo. Cože? Miles OP. Voda, jiskření, epic combo shit. Oh. Piu, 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 piu! BAM! Vymáčky mu jebák. Teď já. Pane bože, on mě hodil celý kilometr, nebo... Spíše míly. Damn! One pull zpátky do písečné bouře. Here we go. Vidíme narostly krystaly, co si myslíš, že je boss Dark Souls?
I know, man. Zbio! But listen, we need a nezbil. Wall Street? Sejmeme kapitalismus i Sandmana během jednoho úderu. Ná, tady. Vojta se tento vtipně vody bál jak strýčka Bena. OK, chat. Já zapomínám, že musím ještě dát tady jest ty údery. A pohodě, pohodě, mám čas, mám čas. Dej mu tam ještě trošku vody a pojď to dokončit. Juchu! O, o! Nope, nope, nope! Utěk jak v Harry Potterovi, když tě honí troll. To jak mě one-shotnul málem. On je stále větší! Já nestíhám! Restart hard. Mně se rozbilo OBS setup. I just wanted to live normal. Like everyone else. This isn't the way, Marco. For a guy like me, there is no other way. Okay, teď já Venom pěst! Venom! Už mám adrenalin, mám Venom! A to ještě ani nemám opravdovýho Venoma. To pak bude real shit. Ale toho musí dostat nejdřív Petr. Chat, já si myslím, že jeho prostě strašivě sere, že si hraju na jeho písečku. Dobré, liš ta soustředí, můžeš se vyléčit? Nice. Jo, tyhle ten healing bude potřeba a to takže hodně. Venom pěst! Tak už ho ale zrovna dodělej, ne? On je už zamrzlej. Jo, takhle, oni jsou pak už one shot. Kuk! Střík! Hotovo. Jakoby je pravda, že tady ten úvodní boss fight je tak intenzivní, že se z toho možná nějací hráči sesypou. Buduj soustřední útoky a uhyby před nepřáteli. S potřebováním plné lišty soustřední se vyléčíš nebo provedeš rozhodující údery. Mňam, mňam. Já si myslím, že Sandman si chce koupit nějaký čas do jeho přesýpacích hodin. Bohužel, žádnej neprodávám. Rozhodující údery jsou devastující údery, který stojí jednu lištu soustředění. Buduj soustředění, okej, okej, okej! Papá! Combo finisher. To půjde už. Máma! Mami! Já jsem ti říkal, do práce mi nevolej! Už mi prostě nemůže dát zobrazeno na Facebooku jako moje máma, jako běžná máma. Denní dávka cringe humoru Vojty. Jakoby... Mě sere, že tě nezaujal můj sypký humor, ale možná už by si třeba jako mohl zvyknout, že to tady je cíleně samozřejmě. Ale zase na druhou stranu, pokud jdi 15, budeš si cítit, že jsi na vrcholu světa a jsi chytřejší než všichni ostatní, což chápu. Chceš zapůsobit na mámu, ale z toho se dostaneš, nebo třeba taky ne, to záleží. Dneska jsem neměl vtipnou kaši, dneska jsem měl sypkou kaši.
Damn, jsem prostě breakdance během toho komba. Holy cracks. Čekal, říkal, že tohle nebude dokončit, že tuhle hru nebude dohrát ještě než vyšla. A myslím si, že to upgradenul a nebo jí pro jistotu hrát vůbec. Ale kdo ví? Třeba překvapí, třeba dostane chuť na New York. Přesně tak, Marko, odcházíme. Wow, hodně emo. Přátelé, už mě docela serete. Je čas se posunout dál. Pojďme tuhle party přesypat jinam. A těch 60 FPS je velice nice, že to jako oproti tomu původnímu 2.18. A to je ono! Go. Hele, když jsme polili písek, můžeme teď dělat bábovičky. Wingsuit! Prosím, udělej to! Yes! Let's go! Webwings? They're flying! But we're not out of this yet! Marco's at Pier 4 Beach! What happens if he gets all that sand? Woo! Nick, he just did! Gonna need you ASAP, Miles! Yeah, I see him already! I'm right behind you! To mě poser. OK, chat, bez hitu, sledujte, bez hitu. Spodem. Dobrý. Bez hitu. A čím jmenu Nemčen. Ne. V pohodě. Nulový problém. Chill. Pojď si. Letí na obličej. To je smůla! Blesk ale nikdy neuhodí dvakrát do stejného místa. Miles, one and only. Any ideas? Yeah. Class is back in session. We are back! Marco's storm is generating a lot of electricity! Double! Tension of sand if you turn up the voltage! Těch úderů je tady tuná hned na začátku hry. To bude jak Ragnarok, kde na konci už jich bude tolik, že vůbec nebudeš vidět, co děláš. Pokud nebudeš opravdu mistr svého řemesla. Dobré, dohýlováno. Nemláč! Počkej! Mám musíme vymlátit všechny, nebo se prostě můžeme... Pěkně. Pojďme, jdeme dál. Je tam kombíček jak zrnek písku. Čep! Mám pocit, že už to trošku sypete jako kadenci nad kvalitu. Nepřijde vám? Mě se takhle začne točit hlava z té kamery. Let's go! Já jsem se měl přelítnout.
Dobré. Nope. Díky Stírák za 17 dolicí, díky za 13, díky za přání, Sevo, díky za Prima, Pelixony, díky za 100 páďo. Pane Legenda, díky za 9, Mihale, díky za 4, děkuju. I haven't been okay for a long time. You need help, all you have to do is ask. You're the ones who are gonna need help when they come for you. Marku se momentálně odvážejí vrtulníkem na další Double Academy konferenci. Grafika z roku 2015, ale ne. A ne, ale každý má právo na svůj názor. Moc? Odstraňte ho. To je ten pán z toho filmu, co odložili. You grow slow in your old age, Sergei. A fate you will not share. Hail to the king, baby. I've been in your shadow for hours, but you sense nothing. For an equal. And this is what you find. Sir, perhaps a new hunting ground. Chicha. Now the ochladím. Fuuuuj! Light the fires. Jestli tady bude Black Cat mít cutscénu, tak bude extrémně složitý hrát jednou rukou. No a bych řekl, že solidní intro. Tak jo, jdem se mrknout na to Clash of Stars a na Adély rozchod. Myslím si, že jako tohle stačí zatím, ne? Jakoby klíč jsem dostal, takže obligace, jakože tohle ještě jako je, jakž gameplay kanál je splněná, můžeme se zase přesunout. Seeing this? Hold on a sec, Miles. I got it. We're gonna be safe. Yeah, same here. Hey, Genki?
I know. The whole city's telecom network is down. Je čas obsazovat věže. They'll all get queued, but wait. I'm gonna try a workaround. Work fast. Takže už jsme měli zasněžený New York, klasický New York, a teď máme zapísčený New York. No dobře, no. 19x půl, let's go! Kolik to stálo? 0 korun, to je recenzenská kopie. Každopádně, co se týče cenovky, tak se můžeš podívat na smarty.cz. Je na to odkaz dole pod streamem. Kydosané, díky za 81, pane Petr, díky za 58, Steve, díky za prámička, vítej tady mezi námi, děkuji ti moc za podporu streamu, Lido, díky za 10, Styráku, díky za 17, Dolis, díky za 13, díky moc chat za vaše resuby, vítejte u Spider-Man 2. Hra vychází dneska o půlnoci, respektive zítra, takže už můžete hrát celý víkend. Dohrajeme minimálně hlavní dílovou linku, máme tady v češtince 60 fps. Hrajeme za Petra i Míláka. To je oficiální český jméno, teď jsem rozhodně jsem se nevěděl. Dokdy budeš hrát? Do té doby, dokud mě to bude bavit. To je bílej fosfor. Kdyby tohle bylo Spec Ops The Line v Dubaji, tak bych čekal, že tady bude nějakej bílej fosfor. Takže tak, dneska mám 8 kódů od Smarty pro podporovatele tady. Každý je na litroše, můžete to dát na cokoliv, ať už slevu na Spidermana, nebo to. Zároveň mají samozřejmě akci, že můžete donést vaši dohranou PlayStation hru a dostanete minimálně 450 korun slevu na Spider-Man 2. A zítra je čas na bráškovici.cz. Let's go! Můžu lítat rovnou? Ale jo. Marko, co se stalo? Už nemá se přihodit super rychle. Pojď! Čem, já mám dneska úkol. Najít ten nejvíc goofy ass outfit. Který budu moct mít, aby všichni byli nasraný, že nehrajou basic outfit. A to bude velká paráda. Máš tu limitku PS5 Spider-Mana? Nemám ty boční covery, mám... Každopádně tadyhle ten sick venomácký Spider-Man 2 ovladač, který je stále ještě skladem na Smarty, kdybyste si chtěli vylepšit váš herní zážitek. Spider-Man, got a minute? Ano, mám. Got a call with the precinct up ahead and the line cut out. We gotta get through to set up triage. Český jméno pro Cravena je chutíč. Kolektorka se zasekla, není teďko skoro nikde v České republice, bohužel. Kolektorka se zasekla, prostě bohužel někde ty vole to mezinárodním. Takže dorazí až v pondělí. Bohužel. Unboxing bude, ale až prostě v pondělí, takže bohužel. Ty vole, 7 let. 7 let snění, 2 minuty plánování. To je můj život, actually. Vidory, dík za 68, už je to tolik měsíců. Yes. Slovy, dík za 21, čus. Čau. Určitě se na mě zítra dostane z Bráškovic, jestli nechci refund. No jestli ne, tak hlavně nebudeš nic platit, takže pak nepotřebuješ refund. Ukážeš, že hra vypadá na 30 fps. No. Kam jdeme? Přijeme dál. Na pěti bábě mám dneska speciální Spider-Man alerty, který jsme měli 5 let zpátky u původní hry. A jsou tam dva. A máte šanci buď na jeden, či na druhej. To je docela funny. Když se jmenuje tvoje kamera, kolik stála? Sony A7S a to druhý nevím, protože já jsem ji kupoval z druhé ruky. There should be a launcher around there. Launcher? Environmental study by a new startup.
Novej startup, medbong.gg/grows, to je krabice s Greensema. Přišel jsem o moc. Byl recap původní hry a Milese, jenom jako fakt zběžnej a následně jsme bojovali se Sandmanem. To jsme už zavřeli do velký skleněný krabice. Okay, tell me what to do. You still got that 3D printer built into your web shooters, right? I need you to build something real quick. 3D tiskárnu v pavučinách. Got him. Což mi říká, že já se teďko vystříkám spider drone. This looks like a drone. We don't spy on people, Genki. Oh, no, no, no. It's all opt-in. Just New Yorkers sending messages to the app, which gets routed through these drones, which I call Focused Relay Neighborhood Data Spots. FRND. Did I just make a friend? You did. Seventh grade me was so wholesome. Okay, mám kamarády. How do we get this thing airborne? Už teď je ta hra fikce, peak fiction. Věřím tomu, že někdo dokáže. To ne. Ty vole, takovýhle prolítání kroužkama je vyloženě Harry Potter, když hraješ, no tak to mě poser. To je Harry Potter, když děláš trénink na koštěti. V pohodě, to synchro na první pokus 100%. Přijde, že jednoduché. A tak tohle je aspoň jako nějakým způsobem jináčí verze jako klasických věží, Far Cryovských. Co trošičku jako obměnili. Spider-Man je expert na sociální sítě. Je odezva ovladače na hru v daných momentech akce. Kámo, ten ovladač konstantně vibruje. Konstantně vibruje. Má normálně haptickou odezvu na střílení pavučin. Když se přitahuješ, tak to musíš tlačit tvrdějš. Takže opravdu se cítíš, jak kdybys natahoval tu pavučinu a pak se vystřelil. Takže ano. Je velice, velice Pepe Bas. Děkuju Tome za 150 korun, Starkiller díky za 105, Anakundo díky za 150, děkuju moc, chat. Děkuju, jste velice wholesome. Získáš novou úroveň a tím pádem i dovednostní bod. Díky dovednostní bodu si můžeš učit nové útoky. Hej, doufám, že nebudou ty skilly stát 5 dovednostních bodů, jako vy jste King Kong videohře. Toto je sdílený dovednostní strom, který obsahuje dovednosti pro oba hrdiny. Každý hrdina má pak unikátní dovednostní strom. OK, přejdi na Petra. Peter! Pavoučí švih, útok, který zdvíhne několik nepřátel do vzduchu za účelem vedení vzdušného boje. Let's fucking go. L1 a X, jasný. Funguje i na surovce, joj. Získavej XPčky, nový úrovně dovednostní body. Čiže já se budu XPit to, já se budu XPit. Offstream. Udělá vedlejšáčky. To fakt musí spát ty RPG mechaniky do každé hry. Já když 30-hodinová hra ty vole s open worldem na Manhattanu má dovednostní strom a nebudu používat ty samé ability 30 hodin. Oh no! Gaming MRTV oficiálně. GG Alkane. Hail to the king. Tak, 0 dovednostních bodů, ale mám aspoň toto. Pojďme pokračovat. Danny Domingo 24, to není real Nick. Kdyby to byl Brutal Dark Blade 24, jak tomu věřím. Vypadá to, že tu někdo má problémy, jdu je vyřešit. Ty vole, má slušný vole bazuky. Čet, reálně jako mi chcete říct, že tady je biblická bouře písečná. A frajeři to jdou instantně zneužít proto, aby něco kradli. Neuvěřitelný. Znamená mě, jakým rabování má se inspirovali. Wow! Klepec. Sekec. Dropec. No a když bych vzhledem k tomu, že jsme v open worldu, tak by mělo jít switchovat plynule vlastně na Milese, kdykoliv budete chtít. A vzhledem k SSDčku by to mělo být super rychlej přesun přes celou mapu klidně. Jako kdybyste šli na další charakter v GTA 5. S tím, že dost často se s tím druhým Spider-Manem můžete potkat a měl by tady někde prostě bejt. A občas vám pomůže při tady z těch random loupačkách a podobných srandičkách. Dokonce rychlejší jak GTA 5, no tak ještě aby ne, když GTA 5 je 10 let stará hra. Oh, GTA 5 vyšlo 10 let zpátky, uver.
přistříknout. Hotovo. Kde jsou moje XP? Zločin zastaven. Vloupání je, přátelé, považený 40 technologických dílů. Mňam, mňam, mňam. Jenom tak málo XPčku. Spidey style. Vynálezy. Zastavování zločinu, jasný? Zapavučinuj nepřátelé rychlými výstřely. To není reálný slovočet. Závěrečnou střelu. Zavěz více nepřátel do vzduchu a zajistí jejich zranitelnost dušnými kombi, nebo je strhní dolů. To zní dobře. Jich instantně přijedou ještě. A dost, tohle je ten frajer, který v první hře zastavil doslova 50 000 zločinců, aby to splatinoval. My ho dáme ve třech lidech. Hádej, co se ti teďko stane, blbečku. Tak to je top. Přijeli jsme autem, hajzle. Čet, Spider-Man nikoho nezabíjí, takže všichni, co tady teď dostanou klepec, musí přežít. To jak rychle se obnovuje tady ta závěsná střela, to je actually pretty dope, že můžeš bojovat ve vzduchu mnohem častěji, když budeš samozřejmě chtít. To už si skoro říkám, ty vole, že zem je láva. S takovýmhle přístupem. Co když se střelí navzájem? No jo, to je pravda, ale tak v tu chvíli jako Spider-Man furt nezabíjí, ale zároveň ani nemusí, jako není jeho povinnost zabraňovat tomu, aby se zastřelili navzájem, ne? Chat, pochopil jsem to správně? Při útoku Sandmana neumřelo tisíce lidí, umřeli maximálně dva. Ty vole, on zmlátí frajery a jde instantně na instač. On je actual zoomer, říkám. On neudržel pozornost a pět vteřin potom, co vymlátí bandu na svalení, tak MJ přidala nový TikTok. Ej, XQCC, kůži z nohy, let's go, gamba. Okay, the new app is compiling. I figured as long as we're at it, we might as well give it an upgrade. We don't need anything fancy. We just need to see citizen reports. Totally. While the patch is updating, we should widen the net. Let's check in with Miles. Přepnout nám míle se. Over there. She was having trouble breathing. Tak to jestli byl ale cutscenový přechod, pak tam je přímo ten v tom open worldu. Get to the roof of that building nearby. Ta. Zmál se pak můžeme přepnout i na kilometry pro evropský fanoušky. Zesílený výskok. Cože? You sounded stressed earlier. You doing okay? Yeah, there's just a lot going on and I'm hungry and the vending machine only has those. Ty jenom zbiješ, ale účet za nemocnici v Americe je zabije. Jo. Takový je plán. To já bych měl čistý svědomí. Jeden musíš udělat jeden známý meme, ale musíš za Milesem a ten dva úkol je, že musíš najít nejvyšší mrakodrap v New Yorku a pak skočit jako v Assassin's Creed. Jak se dělal ten přítah? To musí ukazovat? Jo, už to mám. Možná Wingsuit pak ještě půjde to, půjde vylepšit, abych mohl letět ještě rychlejš. Střemla v dolů, nabereš rychlost, I got it, pak to můžu přepnout rovnou na Wingsuit. Musím naučit trošičku to, ten perfektní možnost movementu. A ještě pak šlo dělat ten spinning ve vzduchu, že jo? Že se jako mohli dělat ty tričky. My to máme zkreslený, jak vidíš tu hru kvalitu ty. Přijde mi to dost podobný jako ten Spider-Man Remaster. Myslím, že to běží jako to, no, myslím, že to běží na 60. Já myslím, že ty filmečky budou jako to, budou kvalitnější. Okay, I'm here. There should be a launcher somewhere around there. I don't see anything that looks like a launcher. Launcher, tohle je launcher. Tohle je doslova launcher. Není, je pod pískem, pojďme zametat. Jo, uklizeno. Kvůli tomu zapísčení je ta barevná paleta taková vyblitá.
Samozřejmě zapísčený. I get it now. FRND. Let me guess. Friendly relay network drone. Close, but it doesn't really matter. What matters is that it uses spatial and temporal correlated signals. Over the air computation? You're a genius, Genki. Jo, jo. Hail to the king, baby. I marked a path for optimal network stability. Tohle je jediný písek, co uvidíte, až vyjde Duna 2. Ano, už jsem to pochopil. Už tady byl tenhle ten vtípeček v nějaký variantě. Hail to the king, baby. O, do prdele. Pojde. Okay. Local network is connected. Zvládám všechno na jedničku, nula rypů, všechno perfektní. Chat, na tomhle streamu dneska nevidíte jediný ryb nebo fuck up. A to je čistá pravda. To je čistá pravdička. Sleduj, jakou atomovku tady snesu. Na tyhle homeboje dole. Ejo! Boy said Spider-Man was at the gun club. Gotta move before he gets here. Co když je víc Spider-Manů? Vy na svalení blbečci. Hey, need a hand? Ty vole, ale jsou to celkem sypači jako nebulha. Zastříkej je k tomu, to bude dobrý. All of you guys are for one armored car? Kam jdeš? Če tady nahoře. Odkud jako přišli další people, oni tady nejsou od začátku na tuhle práci. Jo, tohle přeskočení. Já vím, že v tom Milesovi tam pak byl ten skin, že jsi měl tu kočku. Když projedeš dokonalý úhyb, jakmile tu pavoučí smysl zčervená, útok se vyhneš a automaticky vystřelíš tu pavoučinu. Jo, to je pravda. Ahojda! Ten vystřelovač, to je absolutně top. Mami, teďko ne, jsem v práci! Venom úder. Venom finish. Jakou obtížnost teďko hraješ? Černoch v New Yorku. O ne! Do prdele, to má 2.5 metru, co to je? Útok vykryjí těsně před dopadením zblízka a nepřítele rozkolísej. To musíš vykryjit, děláš si to ne! Frajeři, který musíš vykryjit. Oh no! To si neužiju. Dej dodgenout, nebo ne? Kde ještě přijel, co to je? Jak se schoval? Later, bitch! Jo, dobrý, netrapoš se, OK? Tady ho nastříkám na písek, dokončeno. Když ho nějako nevidí? Střík, střík, střík! Jsem dobrý. Okay. The app's finally updated. Check it out. Apka? Savvy surfers time. Ooh, nice work. Hoří nám kancelář, nemůžeme se dostat ven. Oh no! Vybrat anebo přepnout na Petra. A jde přepnout? Ne, takže tuhle stu my si můžu jenom za Milese. Thanks. Miles, let's hit these last requests and get back to school. Bylo by možné využít zdejší komunity k nasdílení a vyplnění dotazníku k bakalářské práci. Oh no, je tady druhá půlka mapy různých hudebních žánrů. Pokud by to vadilo, tohle je trošku jináčí kombat než AC Mirage, tohle je zhruba 50x plynulejší.
To je čeština ve hře, že? Ne, to je čeština na mém monitoru, kterou jsem tam napsal fixou a vy ji teďko vidíte. Technologie jsou úžasné. Dobře. Přátelský soused prověř krystal. Ty vole, já znám krystal s velkým K. To je šlapka. Jo. Anonymní alkoholiku, díky za 150 korun, díky ti moc za tvoje doníčko, vítej v dnešním točaléru, máme tady 8 kódů na slevový kupony na Smartoš. Děkuji moc, vážím si toho. Dnešní Top Dono bere balíček a zároveň bráškovici 2.0, takže zítra ani pozítří nemusí snajprovat ve frontička. Krystal, fr. Jak to, že je tu pískový homie zase? My tady zůstali. Marco, seriózně, vyloženě jsem tě. Nezavřeli jsme ho. Proč je Spider-Man černej? Seriózně, čet, jako ty vole do prdele, po dvou ty vole velkých filmech a předchozí ty vole dvou hrách. To je vyloženě, vy to moc dobře víte, to akorát chcete bejtit, to je celý. Teď si mě nasral, Venom. Proč jim tě jí volá zrovna Milesovi? Forsen CD. Tak já nevím, vole, třeba to mají s Peterem teďko na piču. Breaky! So why are these sand dudes attacking me? Probably bits of his subconscious trying to protect whatever's in that crystal. But listen, you can find all the pieces. They say you might be able to make him whole again. Being a sand person sounds complicated. Cenu bráškovice jsem už líkoval, ale jinak ji vidíš až zítra v košíku ready, respektive na produktové stránce. Okay, Marco. What was your subconscious protecting? Hail to the king, baby. Mluvící krystal, schizo, ale 400 expu, 400 expu, plus městský tokeny. Na skrytce není room ani slivovice. VIP uvězněnej v limuzíně, ať tam chcípne kámo milionář, ještě k tomu v New Yorku, ať jde do prdele, ať to rozdá chudej mne. Chleba v housce, děkuji ti za 5 darovaných sabošů, ty magore. Alien, díky za novýho Prime a vítej tady, děkuji. Rezi, díky za 23, Virtome, díky za 100, Páďo. Proč nevím, Angry Beard spoustu vypadá Chewbacca jako ty po auto nehodě? No, tak teď to je to, co jsme právě jeli točit, no. Uvězněný nějaký chlap. On it. Jo, já jsem tohle z toho mohl už dělat i za Petera. To je Melichar potom, co mu top donátor poslal tu limuzínu do Prahy. Yankee, is Mr. Sumita still there? Yeah, he's with Haley right now. True. Nice. Hopefully he's gonna tell me how to write my college essay. You're not done with that yet? Ty vole, ne, nepíšu si kurva svoji písemku a esej, zatímco tady vyloženě je půlka New Yorku pod písečným útokem, ty idioté. You never shut up about it. Yeah, that's true. I think sweet, absolutely sweet. Limuzína. Hey, stay away from that. Oni si přišli pro VIP homie. Proč nebylo storyčko na Twitch, že jdeš hrát? Byli asi tři. Jo, ty myslíš storyčka na Twitchi, on vlastně přidal Twitch storyčko, máš pravdu. On přidal Twitch storyčka, to jako... No jako já uvidím, jako můžu je vyzkoušet, no, followerů je tady dost. Jako reálně na Twitchi mám mnohem víc followerů než na Instači. Čistě teoreticky to můžem zkusit, no. Třeba to bude fungovat líp než ty vole upozornění, že je stream zapnutý, nevím. Netroufám si odhadovat. Hate webs!
po Venomu moderováno. Pane VIP, pojďte. Čaune, jak to dneska jde, Vojtas? Mám pro tebe vtip. Ano. Jak by se jmenoval Miles Morales v Americe? Stejně, jen by měl koleno na krku hihahuháhý. Co? Akorát jsem budou chodit děti. No a za pár let z nich vyrostou sabové. Čem si myslím, ekonomicky, ne? Do píči. Holka, dík za 2 roky. Buck. Trepičo, dík za 5 měsíců. Mephisto, dík za 5 roku. Miltone, dík za 4. Sadro Karton, dík za 150 korun. Jak to jde? Jsem kurevsky unavený po dnešku. Jako jsou to náročné narozeniny, ale ještě nemáme furt ready bráškovice. Respektive máme jí ready, ale prostě ještě neproběhl prodej, takže... Ty vole, dneska to bylo intenzivní. Já budu rád, že dneska odehraju 4-5 hodinek a... vychrupkám se. Bude to velká paráda. Nebylo by lepší já webku pod health bar. Ona tam je potom... Jsou ty mise, a můžu to tam hodit, no. Hail to the king, baby. Ve 3 jdu na lolko. Ne, ve 3 jdu komentovat současnou king, situaci v Iráku. Počkej, cože chtěl udělat s tím autem? Já jsem neposlouchal. Zachraň občana ovězněného v autě. Jo, už to mám. To je brain lag. Ne, to ne! Čas na nejlepšího komentátora. To je Omni-Man! Ty vole, se nám ty superhrdinský světy, jak si prolejnaj. Announcement už byl, zítra je prodej v sobotu taky, tam budeš mít produktovou stránku a všechno, tam je co potřebuješ vidět. Pane Šémko, dík za 31, Redemption, dík za 9, Jiříčku, dík za 28, Omele, dík za 25, Jolo, dík za 23, Zireal, dík za 35, děkuju, přátelé. Thank you. Viděl jsem Invincible Snow, těším se na druhou sérii. Hey Spider-Man, look who it is! What? Where am I? Spider-Man! Jonah, my sunshine! Okay? Help! I've been abducted! What? No! I'm helping you, man! Come and get a photo with us! Mass criminals kidnap beloved newsman! Jaká je šance, že trefím se z Bráškovici? Zítra v předprodeji, jestli budeš mít rychlý prsty na mailu, tak docela velká, ale na tom mailingu je registrovaných asi necelých 20 000 z vás. No a v sobotu, až se spustí prodej, minule byla fronta jako docela dlouhá, no. Oni mě savenuli a ještě k tomu určitě budu mít free healthcare. Zasradí liberálové. Yes, this is me, Peter Parker. I'm sorry. There was an emergency and I'll be there soon, I promise. I better see you in 10 Čau Vojtas, jak to jde? A kde, jestli chápu, je ve hře jeden emote meme, ale budeš asi muset pak hrát. Platba dobírkou není možná. Pak se to prostě vrací. 20k lidí a Real Geek se bál, že neprodáš 3000 flašek. Dobře, ale to, že 20k lidí klikne na free email, neznamená, že si to koupí. Oh, he just left. Something about going on vacation? What? That's incredible, Haley. Also, while you were gone, I found out that I got the Rand scholarship. Are you serious? Yeah. Oh, bro, that's like a full ride. Well, big day for everyone. I'm really missing out. Oh, man. I can't watch this. But I also can't look away. Principal Evans. Yeah. Guess who decided to show up today? I know this looks terrible. Looks? I'm so sorry. It's more than looks. No, I know. This is the last ridiculous thing that I wanted to happen, and it'll never happen again. I've had enough of this. No, more excuses. Your job is to protect these students, not to abandon them. You're fired.
GG, teď nemám frontbu, vypadá, že jsem nezaměstnaný a pak dělám Spidermana. Teď, kdybych neměl pračku na peníze. But I'm sure that you're gonna figure it out. About the job. You weren't the worst teacher we've ever had, if that helps. Think I can put that on my resume? Well, listen. There's a level 3, baby! Ticho, Miles, ja, level. Tak, co si dáme? Petrovy ability. Vrhneš se dopředu a poškodíš nepřátelé ve své cestě. Pavoučí výpad. Give me that! Pavoučí tornádo. To je docela slušný. Vynálezy. Já chci klasický odpalováč. To jde vylepšit, ne? 115 to chce technologických dílů. Wow. Proč nevylepšuješ Milese? Já nejsem rasista. Hail to the king, baby. Just been a shot in yesterday. It's not much money, but it's money. That's Robbie Robertson's paper. We used to work together at the Bugle. I think I know just what he'd like. Thanks, boss. No problem. I might send him a few more shots too. Ukaž mi New York. New York. Don't show me the city. Show me New York. Přítara má 3 skill trees. Má, no. Jeden za Petra, jeden za Milesa a pak jsou sdílený ability. Není tam loketní vražda. Je tam roll přes stolík. Cecilia Palav. Dobře. Malá Oděsa. Úžasný. Jak to, že už hraje? Prostě a jednoduše VIP. Celkově lepší člověk jak ty a Ben Kristoval. Ahojda! Zasahuj nepřátelé pavoučím úderem. Jaký pavoučí úder? Jo, pavoučí novin. Co je pavoučí novin už? Já nevím, co je pavučový úder. Teď jsem to udělal. Musím je nafarmit, tady je ten boostík. Dobrý, mám to. Střík. Blesk! Good game, guys. Same time next week. Technologický díly, 50. Co to tady je za čestu? Byl čestá v mojem městě! Zločinci mají ve městě ukryté technologické díly, najdi je a vyrvi je zločincům z rukou. Mňam, mňam, mňam. Kamu taková obrovská bedna, on si vezme jednu součástku. Jaj, ty to budu farmit 30 hodin. To je úplně jako Dark Souls. Is it just like Dark Souls? To je Kratos. Ne, asi. Sony hrdinové prostě neumějí ty vole pořádně lootovat, no. Já to jako mám říct, bro. Chat, já jsem byl instruovaný, že by bylo dobrý na každou hodinu za Petra odehrát aspoň 15 minut za Milese, protože nechci vypadat jako, že jsem rasista. Milý ten Drake to umí, ale ten poklad vždycky zničí. Klasický Indiana Jones style. Armor truck getting robbed. Must be a Tuesday. Ahojda! Je to Spider-Man! Well, kopni nepřítele s houpnutím. OK, proč ne? Whee! Woo! Wow! Planeta opic! Jakoby... Už je tady Miles, on přišel! Hovno! Let's go. Počkej. Proč přišel přesně na to, po tom, co jsem řekl?
Bruh, tohle někdo klipne a já jsem v píči, mě tu hru seberou. To je konec. GG us Alkanus. Ještě jsem to neřekl po. Tak. Chci lepší odpalovače pavučin, dělej. 169 dílů přesně, zvyšuje rychlost doplňování, gimme. Maximální počet střel, ještě mám městský tokeny a potřebuji další technologický díly. Další technologický díly, další, další, další. Musíme grindit. Často udělám off-stream, jdeme na hlavní linku. Jde to na YouTube, všechny záznamy jsou na YouTube, nagrelovo stream šílenství jsou kompletní průchody všech singleplayerových her, který tady hraju. Alternativně jsou záznamy doslova 5 vteřin po odvysílání streamu nebo i během streamu, právě tady na Twitchi. Můžeš mít s výhodným Prime předplatným 79 Kč měsíčně pro všechny Čechy, spolu i se seriálami jako Gen V, The Boys, filmama a herníma dropama, kde jsou World of Tanks, RPčka, dovolka, FIFA karty a to všechno za jednotnou cenu. Kapitán Amerika Frisbee, pane bože! Za chvíli přijde Chris Evans a oznámí, že už je ženatý, takže si všechny ženský urvou rodidla a spálej je. Ty máš lístky na Rammsteina 11. nebo 12. Ne ani na jedno, já jsem je nekupoval pro sebe. Já daruju, ale sám sobě si radost nedělám. Moje radost je, když mám kurva klid. Tak, vyfotíme si tady. Počkej, já musím vyfotit přesně, aby byl vidět ten štít, chápeš? Podle mě jsem to tam dal. Peter. Městské tokeny, let's go. Hi. I know this is out of the blue, but I wanted to let you know I just sent in a... Tvoje radost je tučný dono. Moje radost bude, až v sobotu mi splníte přání k narozeninám. Vyprodáte Bráškovici. You too, Robbie. Thanks. Pane Sly Marbo, nazdar. Rychle šlo mu Parker za útoč na něj pavučinovým úvěrem. Místní pokrok. Dobře. A co to dělá? Mapa zobrazuje a sleduje aktivity ve 14 čtvrtích. Další aktivity se budou odemykat s postupem v příběhu. Každá čtvrť má 3 úrovně odměn. Druhá úroveň ti umožní ve čtvrti rychle cestovat. Ty musíš nagrandit čtvrt kvůli fast travelu. To ne! Můžeš sledovat svůj postup, Markovy vzpomínky, požadavky SMPD. Dobře no. Městské činnosti. Fotografie! Věže tady nejsou, ne úplně. Farm fresh vegetables. Kdo říká, že chci farm fresh? Jak se fotilo? Jsem zapomněl. To bylo na tom touchpadu, že jo? Jo. Boom! Perfektní fotografie do mé krinčku. 150 expo a tokeny za fotku! Tak to je paráda. Naháněčky auta. Ty vole, tohle je klasické. Tu ale hodně rychle jsem tam nalít. Papa! Ty vole, tady zase bude to cvakání, že? Není! To je o tolik lepší než jednička, protože to není otravný. A on asi pak bude později, a teď jsem to udělal perfektně. To bylo super rychlý, to se mi líbí. Hele, uděláme tady top a uděláme ten první milník. A pak jdeme na hlavní linku. To jak to mám mezi nohama? Asi jsem se vzrušil. Co mám vyfotit? Tuhle budovu? Máš za play fall damage? Hi ha hu ha hi. Co mám vyfotit, chat? To nechápu. Tu budovu. Týpka dole. Spider-Mane, wow! Ty jsi tady? Předně není za... A? Jo, tady jsou furies! What the f...
His company copied us because everyone loved how cute Spider-Man. I mean, we were first. GG Spider-Man. If it's great, post it. If it's not, let it die. Okay, you can send it to me. Hej, emotikon praku na minimapě, co znamená prak? To je nějaké epické místo pro výstřel. Hail to the king, baby. Co to je? Super prakový výstřel. Planeta opic! Co ti jebe, tak to je dope. Obleku je písek. Tak ho vysyp, milý Pítre! Ten oblek má v sobě díru, milá MJ, milá MJ. Dobré, jdeme si vyměnit outfit. Nebudu furt řešit ty vole zločiny, ať si to vyřeší jednou policie, idioti, platíme je z daní a tohle to dostaneme. Dej si Sam Raimi oblek. Jo, určitě ty vole bude hnedka za začátku dostupnej Sam Raimi suit, no. Co pak je nového na střeše této budovy? Centrum Queens. Ta. More, poděkuji za sub ty opice. Ticho, vole, vůbec na mě nemluv, OK. Co ty dovoluješ, ty vole? Release nový videohry a ty takhle. Chovej se s respektem. Hail to the king, baby. Podařilo ti získat městský token, můžeš tady kupovat nový obleky. To je waste. A no jo, vlastně, ale počkej, ty vole, oni pak mají ty upgradey, že jo? Oni mají ty speciální, ty. What the fuck? Pek, kolik možností? Další obleky se budou remiká v průběhu hraní. Co mám za předobina? Klasický! Skápí. Vyspělý oblek 2.0. Tady nedávají bonusy ty obleky. Ty vále skin za každý oblek zvlášť, to je jako masakr, no. Tak, to ale hodně sick. To je co barevná paleta. Hey, I'm headed to your place to drop something off. Is the back door unlocked? I don't know. Jako za starých časů. I'll just meet you there. Okay, cool. You and Miles get back to school, okay? Yep. MJ, pojďme vyřešit naše stavové trable. Pokud tady nějaký jsou, já vůbec nevím. I am sure it will be. See you in a bit. It's worse than getting fired. Telling your girlfriend that you got fired. Počkej, jo, tady jsou i tak to je paráda. Tady vypadá nádherně, škoda, že to není na PC. To je v pohodě, PlayStation 5 stojí jenom 10 lidí. To je velmi worth jim ho. Traffic was awful. Tan man really made a mess. Seems like you're getting the hang of that thing. Ona jezdí na té motorce, jak Michal Noga, stane se jí to samý. Hail to the king, baby. I'm not convinced I'm a bike person. You convinced me. What's wrong? I got fired. You were so excited about this job. I know. I had the whole semester planned out. Next week, we were gonna make a potato-powered helicopter. I'm so sorry. I might be joining you in the unemployment line. Kurva, proč jsem přišel jako pracákem, já jsem fakt zdegenerovaný. Já mám actual cool brain. Myslel bych se na PS5, stejně to časem bude na PC. Hele, já teď řeknu něco jako, a klidně ty vole si říkejte milionářský take Lula.
Ale kdybych si měl vybrat, a je to tím, že už mi je kurva 27, kdybych si měl vybrat mezi čekáním 3 roky na hru, na kterou se těším, a pořízením konzole za 10 000, ten čas, ty vole, je jako mnohem, mnohem cennější než ty prachy. Whoever doesn't write a front page story in the next week is fired. Ale to záleží, jestli to je jako jediná hra a vlastně se na ní třeba ani netěšíš, tak ty vole si počkáš na PC, to je jasný. Ale jestli víš, že si k tomu zahraješ i Ragnarok a nějaký další věci, tak ty vole, ta PS5 je extrémně levná v porovnání s předchozíma generacemi. Když to porovnáš s PS2, PS3 při launchi, to bylo o dost dražší v přepočtu na plat. The Bugle is the biggest outlet in the city. I can make a difference there. But if I get fired, I don't know what I'll do. Do you even need the Bugle to do what you want to do? I tried making an impact from the outside and 14 copies. Now I need to change things from the inside. I haven't had time to clean. Back room? Yeah. Kámo, má bejvák jak debil v New Yorku, kámo. Takovejhle barák je teď v New Yorku za minimálně 2 miliony dolarů. Jestli ho sjede za to, že není uklizeno, tak jako podle mě ty vole nechápe ten struggle.